Co zapíná? Jo, tady. Čau, já jsem Tomáš Bábek, drahovej cyklista z Dukly Brno, tohle je Brno. A v dnešním díle Trénuj s repre vám nebudu ukazovat cviky na doma, protože toho už je na internetu opravdu hodně, ale ukážu vám svůj tréninkový den. Takže dneska začínáme tréninkem v této krásné sklepní izolované posilovně. Ono, jak by se mohlo zdát, tak tu posilovnu máme teďka speciálně zřízenou ve stavu nouze, ale úplně to tak není, my takhle trénujeme normálně a docela se nám to teďka hodí, že takovouhle posilovnu ve sklepě máme. Hlavně to má jednu obrovskou výhodu, a to takovou, že jsme tak schovaní a tak hluboko pod zemí, že ani koronavirus si nás tady v tom sklepě nemůže najít. Jenom doufám, že ty trubky neprasknou. První cvik je deadlift, neboli mrtvý tah, a jedeme ho ve 4 sériích po 5 opakováních a na boso. Dumbbell Hang Power Snatch. Tímto zdravím Erika Kima, který nám píše tréninkový plány do posilovny a má rád angličtinu. My tomu říkáme trh s jednou ručkou. Pojedeme to 4x, 2 plus 2 na každou ruku. Close grip bench, to znamená bench s úzkým uchopem. A budu ho dělat na této lavici, kterou nám věnoval Arnold Schwarzenegger. A tato krásná německá lavice byla vyrobena v Rakousku. A tady pojedu 4 série po 5 opakováních. A s úzkým uchopem. Ein. Zwei. Kolik? Noch zwei. Vier. Temat. V poslední době jsem díky novým okolnostem v mém životě byl nucen zařadit speciální přípravu do svého tréninku. Poobědová fáze, která je poměrně těžká, nicméně potřeba ji zařazovat do toho tréninku z různých důvodů. Ta fáze spočívá v zhruba 20 zhoupnutích po 4 sériích na tady téhle z té houpačce. To bude první cvik. Další cvik máme 10x po 2 sériích sklouznutí na skluzavce. A potom tady máme 10x pevný start od jedné strany na druhou. A jedem. A jedem. Hezky. A jedem. Hezky. 3, 2, 1, teď. Poslední fáze mýho dnešního tréninkového dne je jízda na válcích. Normálně bych jel na silnici po té posilovně, ale to by nebylo tak záživným pro vás to točit, takže jízda dneska válce a pojedu tady 6x10 vteřin z kurta, abych si to trošku oživil na kadenci a abych se tolik nezatížil. Já si teďka hodím jeden sprint a můžete samozřejmě soutěžit a typovat, jakou budu mít kadenci, a ten, kdo trefí nejpřesnější číslo, tak ode mě nedostane nic, protože jsem lakomej, ale aspoň si to může vyzkoušet typovat. Díky za pozornost a kdo jste to dosledovali až sem, tak gratuluju, slušný výkon. Čau.